Takže zdravím vás lidi, čus, je to úvod, tyto vlastně prvního videa, je to takový vlastní úvod, co bych vám chtěl říct, co bych jako natáčel a tedy. Takže chtěl bych všech natáčet vlastně různé mapy, jako Ultimate Survival, Super Hostel, ty těžké mapy a tak. Vidíte, nádherně nám prší. A jsem to ještě chtěl, budu natáčet různé multiplayery s různými hráči a s nějakýma dalšíma, tak a tak. Takže, co bych vám ještě mohl říct, no. Takže to první video, jak jsem to teda, jestli se mi to povedlo, tak jsem ho odstranil a jsem si chtěl prostě udělat takhle úvod, také jsem si udělal resta, vidíte to úplně raštamanský, ale to je jedno. Takže budu natáčet singleplayery, hardcore, jak budete chtít, pište mi to do komentářů, co mám natáčet, posílejte mi různé mapy, texture packy a jsem Doladorek, dejte like a odběr a hlavně palec nahoru, ne palec dolů, takže čus, čebes, lidi, ahoj.